Ahoj! Další výprava do minulosti je tu, a já mám velkou radost, že jste se k ní rozhodli připojit. Stopy dnešního případu nás po delší době zavedou do Mexika, do období Porfiriátu kde se odehrály zločiny, které cloumaly tehdejší společností ještě silněji než vraždy prostitutek páchané franciskem Gererem Perézem. Týkaly se totiž dětí. Upozorňuji proto, že následující líčení může být pro někoho nepříjemné a znepokojivé. Náš příběh se začal psát 24. června roku 1878 kdy byla do jedné z mexických nemocnic přijata přibližně desetiletá Kasimíra Juarezová, která byla nalezena v opuštěné chatrči v ulici Corazón de Jesus v Mexico City. Dívka se nacházela v otřesném stavu, který příslušný úředník, který ji přivedl, popsal tak, že vypadala spíše jako mrtvola než jako živá bytost. Byla vyhublá, v zacuchaných mastných vlasech měla zapleteny nejrůznější odpadky a kusy hlíny a pod silnou vrstvou bláta se také zcela ztrácela její bledá, propadlá tvářička. Dívčino tělo, z nějž se linul příšerný zápach, bylo plné nejrůznějších starých i nových jízev, pohmožděnin a ran. Na zádech poblíž levého ramene měla hlubokou odřeninu, způsobenou zřejmě od těsně utaženého provazu. Celá levá paže byla zmokvaná a plná ran, z nichž hojně vytékal hnis. Na hřbetech rukou, nártech, břiše a dokonce i genitálích měla Kasimíra popáleniny, které ji společně se všemi ostatními zraněními a silnou podvýživou dostaly až na pokraj smrti. Nikdo nedokázal pochopit, jak se děvčátko mohlo ocitnout v takovém stavu. Tváří v tvář lékařům byla ostatně Kasimíra zpočátku velmi zdrženlivá a uzavřená a na otázky stran svých zranění odpovídala vyhýbavě. Laskavé zacházení ze strany ošetřovatelů a vědomí, že smrt je zřejmě již blízko a stane se tak pro nebohou dívku vysvobozením a záchranou před případným trestem, ji ale nakonec přiměla promluvit. Bylo 1. srpna roku 1874, když se koktavá šestiletá dívenka dostala po ztrátě obou rodičů pod křídla mexické charity, která ji umístila do hospicu pro chudé a nezaopatřené děti. Tmavooká a tmavovlasá dívenka s nízkým čelem, tupým nosíkem a pravidelnými jemně vykrojenými ústy strávila v této prastaré budově, která dodnes stojí jen několik metrů od paláce výtvarných umění v centru Mexico City, bezmála čtyři roky. Během nich se vyprofilovala jako zvídavá, bystrá a poslušná holčička bez kázeňských poklesků. Nezřídka se stávalo, že si z tohoto zařízení, které nechal Porfirio Díaz krátce po svém nástupu k moci plně zrenovovat, Vybírali dítě k adopci zámožnější mexičtí občané, jimž byla upřena možnost stát se biologickými rodiči. A nejinak tomu bylo i v případě Kasimíry Juárezové. Vše začalo, když se manželka významného plukovníka Vicenta Liamase, Doňa Isabel, rozhodla adoptovat z tohoto útulku malé děvčátko. Podobné touhy měla i plukovníkova dobrá známá, Guadalupe Martinézová de Becharano, vdova poveliteli eskadrony Makáriovi Becharánovi a matka jediného dospívajícího syna Aurelia Martinéze, příslušníka batalionu Sapadores. Nepatřila sice k mexické aristokracii, přesto by se tato žena dala zařadit mezi zaopatřené a zámožné a měla řadu vlivných známých. Plukovník, který v té době již vyřizoval stejnou žádost pro sebe a svou ženu, se tedy rozhodl výjít přítelkyni vstříc a adopcí zprostředkovat. Proces to nebyl nikterak obtížný ani zdlouhavý. Koncem 19. století v Mexiku stačilo žadateli disponovat patřičnými referencemi a zázemím, tedy doložit, že je schopen se o dítě postarat, dostavit se na místo, vybrat si konkrétní děvčátko a podepsat příslušné papíry. Když do ně Izabele předložil 12. května její manžel k podpisu dva dokumenty nezbytné pro realizaci plánované adopce, žena netušila, že se týkají dvou dívek. Teprve až když do domu Liamasových přišla jejich nová schovanka, Juana Dávilová, prozradila plukovníkově ženě, že spolu s ní byla z hospice odvedena ještě jedna dívka jménem Kasimíra. Tehdy Izabela udeřila na svého muže, který přiznal, že adopci druhého děvčátka zajistil pro svou známou Guadalupe. Tak se Kasimíra dostala do domu Doni de Becharáno, který se oproti bídným poměrům panujícím v hospicu jevil zpočátku jako učiněný dar z nebes. Kasimíra zde však sloužila pouhých několik dnů, když začala náhle chřadnout, a z veselého děvčátka se stal brzy pouhý stín. V poslední době, navíc, dívku nebylo vůbec vidět venku. Až jakási zainteresovaná osoba, jejíž jméno nebylo v tisku nikdy prozrazeno a která musela být obeznámena s tím, kde se dívka právě nachází, poskytla patřičným úřadům informace k její záchraně. Na základě tohoto podnětu pak byla objevena v opuštěné chatrči nedaleko domu do Becharáno. Kasimíra zde ležela uprostřed odpadků, bláta a všemožné havěti. Kolem pasu měla uvázán silný provaz, jehož druhý konec byl zatlučen hřebíkem do stěny a znemožňoval tak děvčeti opustit vymezený prostor. Zde, v tmavé a vlhké místnosti, byla již delší dobu uzavřena s minimem jídla a vody, na zemi vedle ní ležely pouze dva kousky starého stvrdlého chleba a jedna zašlá prázdná sklenice. Ošetřovatelky byly zcela šokovány, když jim rozechvělá dívka prozradila, že původcem jejího stavu a všech hrůzostrašných zranění je právě její opatrovatelka Doňa Guadalupe de Becharáno. Prozradila jim, že byla mnohokrát svazována a zavěšována ke stropu byta rukou i těžkými kovovými předměty, pále na rozžhaveným dřevem a týrá na hlady. Tato zpráva se rychle rozšířila nejen ústy místních obyvatel, ale také v tisku. Když nemocniční lékař předal patřičné informace redaktorovi listu El Monitor Republikáno a 3. července se v něm tak začaly objevovat první hrůzné podrobnosti případu. Mnoha lidem však bylo zatěžko uvěřit skutečnostem, které dívka předestřela lékařům. Totiž, že by její trýznitelkou měla být právě Doňa Guadalupe, dobrotivá vdova, která si na svá bedra čas od času naložila břímě v podobě péče o nezaopatřené dítě. Ano, dokázala být také přísná, ale co jiného měla dělat, když se všechny tyto mladé dívky ukázaly být počase vzpurnými a nezvedenými, a za úsilí a péči se dobré ženě odvděčili jen neposlušností a zahálkou. Nebylo tedy divu, byla-li starostlivá Doňa Debecharáno přinucena okolnostmi použít tvrdších výchovných prostředků, aby takové rozjívené děvče srovnala. Takto alespoň popisovala své strázně s nevděčnými sirotami sama vdova a stejným způsobem se nyní snažila vysvětlit také Kasimířin zubožený stav. Policistům, kteří ji vyslýchali, sdělila, že děvče bylo velmi nešikovné a nemotorné, nedokázalo prý vykonávat ani ty nejobyčejnější domácí práce, které po něm vyžadovala. Navíc byla Kasimíra vzpurná a její chlebodárkyně se tak musela, byť neochotně, uchylovat právě k fyzickým trestům. Přiznala tedy, že dívku čas od času zbičovala, svazovala jí ruce, nechávala jí několik dní hladovět pálila ji různě po těle rozžhaveným klackem zborového dřeva, či ji nechávala přivázanou v opuštěné chatrči, aby zde přišla k rozumu. To ovšem jen a pouze proto, aby skrotila její odbojnou povahu a naučila ji poslušnosti, na čemž přece není vůbec nic špatného. Zřejmě si neuvědomovala, že dívka s popálenýma či pohmožděnýma rukama bude při vykonávání domácích prací ještě méně obratná, a jen sotva bude schopná dobře umít nádobí či vysmíčit. Stačil sebe menší prohřešek či chyba, již nebylo pro zbídačenou dívku nijak obtížné se dopustit, a přišel další trest. Z tohoto začarovaného kruhu násilí tedy nebylo úniku. Kasimíra si přesto všechno nikdy nikomu ani slůvkem nepostěžovala, byla vždy uzavřená a mlčenlivá a nikomu tak neumožnila nahlédnout za oponu toho, co se odehrávalo v malém domku, který sdílela s osamělou vdovou. Dobře věděla, že každé neuvážené slovo či pokus o útěk by pro ní měl dalekosáhlé následky a předznamenal by ještě krutější zacházení než dosud. Zatímco Doňa de Becharano byla přesvědčena o správnosti a především o spravedlnitelnosti svého jednání lékaři i úřady byli jiného názoru. Fyzické důkazy na těle desetileté dívky ostatně jasně hovořily o tom, že mučení je muž byla podrobena, se vymykalo i těm nejdivočejším představám o fyzických trestech. Kasimířin zdravotní stav se navíc zhoršoval tak prudce, že ani odborníci nedokázali dívku, jejíž organismus byl již zcela vyčerpán všemi těmito poraněními a nedostatečnou výživou zachránit. Záhy po jejím přijetí se objevily příznaky zápalu plic, zánět hltanu, průjmy, pocení a v pozdější fázi rovněž delirium. Dívka zemřela celkovým vyčerpáním 17. července v půl druhé odpoledne a její trýznitelka Guadalupe Martinezová de Becharano byla okamžitě zatčena a obviněna z obzvláště brutálního zacházení s nezletilou dívkou, které vedlo k její smrti. Když se v tisku objevila zpráva, která potvrdila dívčino úmrtí, vzedmula se ve společnosti prudká vlna nevole, která ještě zesílila bezprostředně po zveřejnění detailů pitevní zprávy. Dokument vypracovaný lékaři Liseágou, Bujsou, Romerem a Salinasem totiž odhalil skutečnosti, které otřásly i těmi nejotrlejšími jedinci a jen potvrdili dívčina slova. Kasimíra musela být častokrát uvazována ke stropu, neboť silně utažený provaz, který měla obtočen kolem paží a svázaný za zády, se jí zarýval tak hluboko do podpaží, že pronikl masem až na kost. Její tělo bylo kompletně pokryté skvrnkami, způsobenými krvácením do kůže a sliznic z neustálého bytí. Před svou smrtí byla dle zkoumaných jezev také řezána, bodána jehlami či špendlíky, pálena rozžavenými předměty na rukou, břiše, stehnech a genitáliích a polévána vařící vodou. Takto ďábelská forma mučení, spáchaná nad tak malém dítěti, Neměla dosud v análech mexické kriminalistiky obdoby a zcela pochopitelně tak ještě více rozbouřila veřejné vášně a spravedlivý hněv. Ženy a především matky se dovolávaly spravedlnosti a přimlouvaly se za nejvyšší trest pro krutou tyranku. Dokonce i trestankyně ve Věznici Belén hořeli nedočkavostí, aby mohli ve svém středu doňu de Becharáno přivítat a na vlastní kůži jí dát okusit trpkou odplatu za kasimíři rání. Zatímco tedy obviněná vdova spočívala ve vyšetřovací vazbě, rozlícení občané si vylili svůj hněv alespoň na jejím domě číslo jeden a půl v ulici Corason De Chésus kterou už bychom nyní v Mexico City nenalezli, avšak dle dochovaných dokumentů vyplývá, že se nacházela v centru města poblíž bývalé akademie Colegio de la Vizcaínas. Opuštěný dům byl tak během tohoto aktu spravedlivé msty zcela vyplněn. Případ se stal také tématem číslo jedna ve všech lokálních denících a podrobnosti o tomto hrůzném činu tak plnili den co den sloupky mexických novin. Intenzivně se případu věnovali ku příkladu noviny La Patria. Jehož redaktoři zastávali zpočátku spíše zdrženlivý postoj a pokoušeli se zohlednit i druhou stranu příběhu. Sama Doňa de Becharano dokonce dostala prostor se ke svému činu sama vyjádřit, když v rozhovoru se samotným šéf-redaktorem listu Vicentem Moralesem uvedla, že z ní veřejnost ukvapeně učinila zrůdu, aniž by jí vůbec dala příležitost promluvit na svou obhajobu. Dle svých slov ale dá nyní s ohledem na nálady ve společnosti raději přednost nejvyššímu trestu, který se jeví jako jediné vykoupení z tohoto veřejného linčování, neboť není šance, že by se vůbec kdy dokázala před zraky rozzuřeného davu ukrýt a znovu normálně žít. Počáteční smířlivý tón a snaha obhájit pachatelku, ale vzali postupem času za své a rétorika plátku se rychle změnila. Důvodem byly v prvé řadě nové informace, které se začaly dostávat na světlo prostřednictvím svědků, kteří byli ochotni se o ně podělit. Redaktory tohoto deníku tak ku příkladu kontaktoval jeden ze sousedů Guadalupe Martinezové, Emilio Díaz s exkluzivními informacemi z její minulosti. Ve svém dopise uvedl, že žena, tak jak ji znal, vykazovala od jak živa zřejmé sadistické sklony, obzvláště vůči dětem. Častokrát vydával chlapce, která se potácí ulicí Corazon de Jesus, naříká je bolestí pokaždé, když se jeho zmučená bosá chodidla dotkla země. Po celém těle měl stopy po úderech, a jizvy na některých místech popraskané od nových ran. Díaz okamžitě poznal, že je to Aurelio Martinez, syn tak delikátně vyhlížející vdovy, u níž by na první pohled takovou surovost nikdo nehádal. Přesto nebylo žádným tajemstvím, že jejími oblíbenými fyzickými tresty bylo ku příkladu byčování mokrými provazy, či dřevěná bedna na dvoře, v níž musel chlapec strávit celé hodiny zcela nahý. Bylo 14. ledna roku 1876, když přišla opět řada na tento trest. Třináctiletému chlapci, který již ovšem nebyl tím zcela bezbraným dítětem, se podařilo zámek zevnitř vylomit a utéci. Na uzamčeném dvoře ale neměl kam prchnout – Domů k matce se vrátit nemohl, dobře věděl, jaký trest by následoval za takovou troufalost a tak se raději dlouhé hodiny bezmocně ukrýval nahý mezi velkými květináči na sousední zahradě. Tedy v jediném prostoru, do nějž bylo možno se dostat ze společného dvora. Venku už se smrákalo, když si promrzlého nahého Aurelia povšiml soused Emilio Díaz, jemuž se nebohého chlapce zželelo. Pozval jej tedy do svého domu, kde paní Díazová poskytla chlapci nějaké staré oblečení po vlastních dětech a manželé jej následně nechali pod svou střechou strávit noc. Hoch se nejprve zdráhal, nakonec však s povděkem přijal teplou měkkou postel na místo dřevěné bedny či studené země tížila její jediná myšlenka, jak bude matka na zítří reagovat, až se vrátí domů. Byl natolik paralyzován strachem z tohoto setkání, že se paní Diazová nakonec rozhodla ponechat jej prozatím u sebe a pokusit se mezitím zmírnit hněv do Becharáno prostřednictvím dopisu. V něm vylíčila, jak nalezla chlapce na zahradě poté, co uprchl z rozbité bedny a důrazně žádala ženu, aby se na něj proto nehněvala. Zmínila také, že mu poskytla střechu nad hlavou a nějaké šatstvo, protože se dle jejího názoru nesluší, aby chlapec v tomto věku běhal venku nahý a ještě v tak chladném počasí. Závěrem apelovala na matčino milující srdce a velkorysost, s jakou jistě přijme svého synka, až se vrátí zpět domů. Reakce Doněde Becharáno přišla v zápětí a zcela se vymykala všemu, co ta dobrá žena očekávala. Matka v tomto listu psala: Jsem vám velmi vděčná za vaši pomoc a dobrý úmysl. Ráda vidím, že nejste tak špatní, jak o vás hovořil domovník, když vás nazval plepsem. Svěřil mi také, že se mne Díaz chystá očernit a obvinit mne, že si navychovávám až příliš rázně. Bylo by však od vás daleko laskavější, kdybyste chlapci umožnili odpykat si svůj trest, který si právem zasloužil za to, že neplnil své povinnosti a odmlouval své ctihodné matce. Nejen, že Aurelio neprojevuje vůči práci a studiu pro žádnou lásku, ale dokonce mnou jako svou matkou pohrdá. Tato epizoda dokonale ilustrovala přístup obviněné vůči dětem a výchovné metody, které s oblibou používala. Není divu, že list La Patria obrátil po tomto svědectví tak říkajíc o 180 stupňů a připojil se na stranu spravedlivě rozhorčených občanů. V té době bylo také poprvé v souvislosti s Doňou de Becharano použito označení La Mujer Verdugo neboli Katyně, které ve společnosti velmi rychle zdomácnělo. El Monitor Republikáno si naproti tomu udržoval svůj konzervativní přístup po celou dobu vyšetřování a zcela se vystříhal emotivních vyjádření a výstupů vůči trýznitelce. Jeho novináři sice připouštěli, že se vdova dopustila trestného činu, avšak zatímco La Patria ji na svých stránkách rovnou odsoudila k smrti provazem a volala po veřejném linči, dle vyjádření El Monitor Republikáno bylo záhodno neuchýlit se k ukvapenému jednání a vyčkat na verdikt soudu. Za zmínku stojí, že na jisté míře schovývavosti vůči Doně de Becharáno mohly mít značný vliv také její kontakty. Nejenže byla dobrou známou již zmiňovaného plukovníka Liamase, ale v určitém okamžiku vyšlo též najevo, že je chráněnkou ministra obrany generálmajora Ignácia Mechí, tedy jednoho z nejvlivnějších mužů mexické armády a tehdejší politické scény, který později sehrál velmi důležitou roli v procesu a odsouzení mexického císaře Maximiliána I., respektive Ferdinanda Maximiliána Habsburského, bratra rakouského císaře Františka Josefa I. Navzdory opakovanému popírání Doni Guadalupe a tvrzení, že se nedopustila ničeho zlého, se již pomalu blížil soudní proces, který měl rozhodnout o jejím dalším osudu. Vražda, chápaná jako zbavení života, se v té době trestala v Mexiku v průměru 12 lety odnětí svobody, tedy pokud nebyla spáchána s rozmyslem, ve zlém úmyslu, za účelem vlastního obohacení či ve zradě. V takovém případě byl muž, který se dopustil tohoto činu, odsouzen k trestu smrti a žena k 20 letům žaláře. Obžalované tedy hrozil nejvyšší trest pouze v případě, že by soud prokázal její úmysl připravit děvčátko o život. Úkolu přesvědčit porotu o opaku se poněkud neochotně zhostil známý advokát Louis de la Sierra, čímž se také okamžitě stal jedním z nejkritizovanějších mužů v zemi. On sám si byl svého postavení velmi dobře vědom a svými vyjádřeními v tisku se pokoušel neúspěšně zjemnit negativní vyznění své role v tomto případu. V rozhovoru pro republikánský deník Monitor ku příkladu raději hned v úvodu poznamenal, že ujmout se obhajoby Doni de Becharáno nevyplynulo z jeho vlastní iniciativy, ale dotyčná si jej vybrala z celé řady veřejných obhájců. S obžalovanou jej tedy nepojí žádné vztahy na přátelské bázi, ale tato spolupráce je čistě výsledkem snahy o přísné dodržení ústavního práva. Uvedl rovněž, že se bude snažit pojmout tuto obhajobu na nejvíc zodpovědně, ačkoliv zřejmě nevystoupí s takovou razancí, s jakou by to učinil, kdyby byl neochvějně přesvědčen o nevině své mandantky. Čímž tedy nepřímo přiznal, že je vnitřně srozuměn s její vinou, zároveň ovšem ujistil čtenáře, že ani v takovém případě by neměla být obžalovaná, v žádném případě ponechána na holičkách svému osudu a předhozena v plén všeobecné nenávisti a zášti. Opatrně také skritizoval roli, kterou v celém případu dosud sehrála média, která ještě před samotným zahájením procesu vytvořila obraz monstra a krvelačné bestie, která si nezaslouží nic jiného, než aby jí bylo opovrhováno a byla zcela odvrhnuta lidskou společností. O tom, jak silně jsou občané Mexika odhodláni s tyrankou zúčtovat, svědčila událost z 11. srpna, kdy byla násilně přepadena policejní eskorta převážející vězně k výslechu. V zamřížovaném voze ovšem neseděla nechválně proslulá Doňa de Becharáno, nejbrž o poznání méně zajímavý kriminálník Garnika. Čertví, jak by taková konfrontace skončila, pokud by rozlícený dav skutečně připadl na tu, po níž tolik pásl. Dle Sierova názoru nebylo humánní, zbožné ani spravedlivé ovlivňovat takto výrazným způsobem veřejné mínění, Neboť dokud jeho mandantka nestanula před lidovým soudem a nebyla prohlášena odpovědnou za své činy, platila zde presumpce neviny. Média se skutečně ve svých prohlášeních vůči Guadalupe Martinézové nedržela nikterak stranou. Štvavý list La Patria, který v posledních dnech udával tón těmto náladám, ku příkladu napsal: cituji. Pokud porota shledá obžalovanou nevinou, nezaslouží si k obědu než slámu a ječmen. Žádné slitování, žádné ohledy vůči pachatelce tak hrůzného činu. Ať ta harpie za svůj zločin draze zaplatí. Nechtě je veřejnost uspokojena. A o tom, že mexická veřejnost doopravdy toužila po patřičném zadosti učinění. Svědčí také to, že se na redakci tohoto deníku dokonce obrátila skupinka mladých žen se žádostí o mediální podporu jejich smělého návrhu, tedy aby se soudní přelíčení konalo na místo v tradiční budově soudu v jednom z městských divadel, což by umožnilo větší návštěvnost. Zatímco drtivá většina redaktorů tohoto deníku. Byla tímto nápadem uchvácena a okamžitě se jej snažila na svých stránkách dostat mezi širší veřejnost? Jeden z členů redakce, Francisco Gómez Flores, s ním hrubě nesouhlasil a kontroval přímo ve svém sloupku nazvaném Revista de México, kde napsal, cituji. U příležitosti zločinu, který Doňa de Becharáno spáchala na té dívce, jež je jednomyslně nazývána mučednicí, se tisk vyžívá v nejrůznějších obviněních, očernujících výrocích, apelování na soudce, který případ projednává, a žádostech, aby se přelíčení konalo v divadelním sále, aby si veřejnost mohla delikventčino utrpení vychutnat do sytosti. To se mi zdá být jednoznačně škodlivé. Soudce by nikdy neměl být ohledně osoby pachatele nepříznivě varován již předem, neboť by to mohlo vést k překrucování spravedlnosti za účelem uspokojení obecné vůle. Netvrdím, zda de Becharáno je či není vina. Mám na mysli pouze zhoubný efekt ovlivňování myšlenek těch, kteří musí vynášet rozsudky v trestních záležitostech. Justice musí zůstat poctivá a jednat zcela nestraně a racionálně. Tisk však v případech, jako je kauza Donide Becharáno, často překračuje rámec svého působení a vstupuje do oblastí, které jsou mu zcela cizí. Nechť jsou známa fakta, ale nechť je mohou svobodně posoudit ti, kteří je musí posoudit ve světle práva a morálky. Konec citace. Flores měl nepochybně pravdu v tom, že zapojení tisku bylo v tomto případě snad až přílišné a kauza, na jejímž počátku byl příběh zubožené dívky na nemocničním lůžku, začal opravdu postupem času připomínat spíše divadlo, hojně podporované projevy lidové tvořivosti. Příběh tyranské vdovy se tak promítl do mnoha rytin, karikatur, ale také korídos, tedy lidových písní či básní, pojednávajících o kriminálních činech a dalších společensky závažných tématech, které v té době vycházely tiskem. Satirické ilustrace zachycující Guadalupe Martinézovou z dílny Joseho Aguilára Posády Grafika a rytce, který se věnoval především politickým tématům, byly ale, co se podoby se skutečnou pachatelkou týče, skutečnosti notně vzdáleny. Obžalovaná nebyla stará čarodějnice se známkami nenávisti trvale vepsanými do tváře, nejbrž příjemně vyhlížející elegantní žena mezi 30 a 40 lety. Za její nejvěrnější portrét je považován tento uveřejněný v deníku La Patria, nikterak nedeformovaný snahami promítnout do ženěných rysů její pokřivený ďábelský charakter. A není tudíž divu, že ve prospěch této ilustrace se vyslovila také sama obviněná, která již dříve naškla denník La Patria z toho, že pracuje s neautorizovanými kresbami, jejichž cílem je pouze pošpinit a pohánit její osobu. Domnívala se dokonce, že to byli právě redaktoři tohoto plátku, kteří měli na svědomí vloupání do jejího domu v ulici Corazon de Jesus. Vedení Lapatrie okamžitě argumentovalo tím, že nikdo ze zaměstnanců nevnikl do tohoto nepoctivého domu násilím neb byl již dříve otevřen a pouze jednali v souladu se svými novinářskými závazky, tedy informovat veřejnost o každém detailu tohoto kontroverzního případu. Pachatelka, která si byla velmi dobře vědoma, jak si stojí, se ještě před samotným procesem pokusila veřejnost naposledy obměkčit dopisem z vyšetřovací vazby, který byl otištěn v denním tisku 13. srpna. Psala v něm píši v ně žaláře a jeho ponurost, strašlivé prostředí, nesvoboda, zlověstné zvuky vězňů a hrozivý povyk, který vyvolává společnost, jež si mě hnusí jako největšího a nejodpornějšího delikventa, zneklidňují mého ducha. Přemáhají mě do té míry, že ztrácím sílu vůle, trpím nesnesitelným způsobem, který natolik zatemňuje můj rozum, že někdy dokonce pochybuji, zda jsem se skutečně nedopustila onoho strašného zločinu, z něhož jsem obviněna. Měla jsem na starosti dítě, domnívala jsem se, že je mou povinností napravit jej, abych z něj výchovou vytvořila užitečnou ženu. A jestliže se mi to nepodařilo tresty, které jsem na ní právem uplatňovala, a jestliže okolnosti nezávislé na mé vůli a vyplývající pouze z její tělesné konstituce rozhodly o smrti, necítím se vina, neboť před Bohem přísahám, že jsem nikdy nemohla předvídat následky této nápravy. Ale také přísahám na pravdu, která zazní z mých úst v mé poslední hodině, že jsem nikdy neměla v úmyslu tomu nešťastnému dítěti ublížit. Ale pouze jej napravit. Říká se, že jsem tu dívenku týrala a umučila ji k smrti, ale to je známá lež. Ano, popálila jsem ji na nohou a intimních partích, ale nikdy jsem neměla v úmyslu ji zabít, to ne. Konec citace. Dodala také, že to, jakým způsobem se k ní tisk staví a jaké šílené teorie prezentují jednotlivé denníky na svých stránkách, je vpravdě nechutné. Objevily se totiž ku příkladu zvěsti o tom, že měla vdova udržovat milostný poměr s bývalým mexickým prezidentem Benitem Juárezem a Kasimíra měla být plodem této utajované lásky. Důvody k násilí páchanému na děvčeti, tak média spatřovala v zášti, již měla Doňa de Becharáno pocitovat vůči bývalému milenci, který se k ní otočil zády ona sama ovšem označila tyto fámy za zcela neslíchané a nesmyslné trvala na tom že veškeré její jednání bylo zcela v souladu s bohulibými snahami o dívčinu nápravu bylo však takřka nemožné uvěřit že by se žena dopouštěla tak brutálního mučení v dobré víře aniž by si uvědomovala co skutečně činí Někteří odborníci navíc v jejím jednání nespatřovali jen zjevné známky krutosti, ale také sexuální potěchy, pramenící ze sadistického pálení dívčiných genitálí. Na takový trest by člověk v upřímné snaze napravit nezvedené dítě připadl jen stěží. Přestože tedy tento případ rozpoutal všeobecnou diskuzi týkající se mediální neobjektivity vůči obviněné ženě a inicioval vznik několika občanských skupin, které apelovaly na umírněnost těchto vyjádření v tisku i jejich hlasy postupně utichly. Tváří v tvář takové hrůze museli i zastánci spravedlivého procesu pro Doňu de Becharáno uznat, že v tomto případě by byl jakýkoliv trest příliš mírný. Během předběžných slyšení se navíc přihlásilo několik důležitých svědků, včetně sousedů obviněné, kteří byli ochotni dosvědčit, že Kasimíra rozhodně nebyla prvním týraným dítětem v domácnosti Guadalupe Martinezové. Ještě v dobách, kdy žila se svým synem Aureliem v domě číslo 12 v městečku San Ramón, sloužila u ní dívenka jménem Rosa. Lidé byli častokrát svědky, jak snížena na ulici hrubě smíkla o zeď nebo ji dokonce povalila na zem. Tehdejší soused obviněné Chusto González ku příkladu během výslechu prohlásil, že pokud je mu známo, Becharáno tuto dívku ze zcela nepochopitelných důvodů týrala a odpírala jí jídlo. Totéž potvrdil další soused Francisco Dominguez i plukovník Ignacio Mendizábal který dům v té době několikrát navštívil. Smutné ovšem je, že do okamžiku, než byl medializován Kasimířin případ a násilí jemuž byla podrobena, vyšlo najevo v celé své hrůze, považovali sousedé podobné fyzické tresty za zcela přijatelné a nikterak se nad nimi nepozastavovali. Vzhledem k tomu, že všechny děti, a byly to výhradně dívky, kterých se vdova ujímala, byly sirotky či děti z těch nejneutěšenějších majetkových poměrů, dcery zlodějů, vrahů a prostitutek, nahlížela na ně společnost již od počátku s jistou nedůvěrou a jejich neblahý vývoj a odklon od slušnosti a morálky v podstatě očekávala. Nikdo tudíž nebyl zaskočen, musela li se vdova ve snaze vykřesat z těchto hrubých a neotesaných dětí alespoň z slušnosti, uchýlit k poněkud drsnějším výchovným metodám. Nadávky a bytí tak byly na denním pořádku, a nikomu nevadilo, že se Rózin pláč rozléhal z otevřených oken po celém sousedství takřka každý den. Na rozdíl od Kasimíry mělo ale toto děvčátko štěstí hned ve dvou ohledech. Nebyla zcela osyřelá. Do hospicu se sice dostala kvůli matčině neutěšené finanční situaci, avšak měla kam se uchýlit. A v rozhodujícím okamžiku se jí podařilo z domu do Nide Becharáno včas utéci. I ona byla nyní předvolána na svědeckou lavici – v její drobné tváři se však zcela jasně zračil strach a úzkost, když měla nahlas promluvit o tom, co se v době její služby u obžalované vdovy odehrávalo. Přestože ji doprovázela její matka a po celou dobu dodávala dívence odvahu, ta popřela, že by ji Guadalupe Martinézová de Becharáno kdy týrala. Lidé však těmto slovům nevěřili. Její dobrodinec plukovník Liamas svěřil vyšetřovatelům, že se s obžalovanou zná celkem čtyři roky, přičemž v posledních dvou ji pravidelně navštěvoval. V té době si na jejím chování nepovšiml ničeho podezřelého či dokonce zavržení hodného, neboť Doňade Becharáno téměř nikdy neopouštěla svůj dům a pokaždé ji zastihl, jak sedí v salonu a věnuje se jako spořádaná žena ručním pracím. Potvrdil rovněž svůj malý úskok, tedy že své ženě zatajil skutečnost, že při podpisu příslušných dokumentů stvrdila na místo jednoho adopci dvou děvčat. Nebylo to totiž poprvé, kdy jej Guadalupe požádala o součinnost ve snaze získat do své péče nezaopatřené dítě a plukovník jí vyhověl. Dále tvrdil, že o špatném zacházení s Kasimírou nevěděl, ani nebyl nikdy jeho svědkem. Doňa de Becharáno se mu pouze svěřila, že je její nová pomocnice v domácnosti poněkud rozmarné povahy. Nikdy se však nezmínila o svých snahách napravit její zkažený charakter, jak se později vyjádřila ve svém dopisu z žaláře. Jeden za druhým pak předstupovali sousedé obžalované, kteří s politováním přiznávali, že věděli, jak násilně se žena k děvčeti chová. Byly svědky tohoto jednání, slyšeli Kasimířin křik, či zaslechli o hrubostech doněde Becharáno od někoho jiného? Nyní by již nikdo z nich toto jednání neponechal bez povšimnutí. Kasimířina smrt představovala až příliš pádný argument. Kromě změn ve způsobu, jakým společnost dosud nahlížela na brutální fyzické tresty u dětí, sebou tento případ přinesl ještě jeden pozitivní aspekt. Porfirio Díaz se na jeho základě rozhodl přehodnotit dosud platné podmínky adopce a regulovat přidělování nezaopatřených dětí z hospiců do rodin. Ve dnech 22. až 23. července tak vydal ustanovení, na jehož základě mohlo dítě nově opustit ústav pouze po předchozím důkladném přeskoumání žadatele a schválení správní rady Charity. Nyní bylo tedy nově z odpovědností správní rady zajistit, aby se osiřelé dítě nedostalo do nesprávných rukou. Mezitím probíhalo rozsáhlé pátrání po osobě Aurelia Martinéze, tedy patnáctiletého syna obžalované, jehož svědectví by mohlo vnést do celého případu více světla. 13. srpna proto minister spravedlnosti Protasio Tagle odeslal na sekretariát ministerstva války dopis s žádostí o informace, kde se tento mladík právě zdržuje. Odpověď zněla, že v batalionu Sapadores, kde měl mladý muž dle slov Doni Martinézové sloužit, není zapsán nikdo tohoto jména. Jistý 13letý Aurelio Becharáno byl však roku 1876 přijat jako poslíček v kasárnách. Další stopy dovedly úředníky k plukovníkovi třetího praporu z Méridy v provincii Badachos. Jehož dopis adresovaný sekretariátu vrchního soudu zněl, cituji. V odpovědi na váš přípis, v němž jste mě žádali o zprávu o mladém Aureliu Becharánovi, vám musím sdělit, že mladík, o němž se zmiňujete, se roku 1876 dostavil k ženijnímu praporu a prosil důstojníky a seržanty tohoto zboru o ochranu, neboť doma velmi trpěl v důsledku špatného zacházení, kterého se mu dostávalo od jeho matky. Loni v dubnu jej seržant tohoto zboru Jose M. Sarko poznal jako trubače u druhého mobilního praporu Saragosa v Pueblu. Konec citace Ačkoliv tedy nebyl sám Aurelio přítomen, tento dopis ilustroval dokonalé podmínky, z nichž se již jako třináctiletý chlapec pokoušel uniknout. Když se obviněná žena dostavila k výslechu a byla tázána na svého syna, odvětila skrze vrstvy černého krajkového závoje, které halily její tvář, že o něm nemá žádné zprávy a naznačila, že její jeho osud zcela lhostejný. De la Sierra tedy neměl v ruce příliš mnoho argumentů, jimiž by mohl jméno své mandantky očistit. Několikrát se sice pokusil o přeskoumání pitevní zprávy kolektivu Liseaga a Spol. Ani lékařští experti, které za tímto účelem oslovil, ovšem nenalezli v tomto dokumentu nic, co by bylo možno rozporovat a advokát spis potupně vrátil soudci ve snaze získat čas pro obstarání dalších důkazů, vznášel Sierra jeden požadavek za druhým. Zasazoval se o to, aby se soudní jednání konalo pouze a jedině v justičním paláci, bez ohledu na to, že jiné doporučované prostory byly kapacitně velkorysejší a žádal rovněž, aby jeho mandantka nebyla nucena vypovídat před porotou. Stěžoval si také na nedostatek podpory ze strany jiných advokátů, čímž dal nepřímo prostor k vyjádření veřejným obhájcům, jako byli ku příkladu Prieto či Arroyo de Anda. Toho také Guadalupe Martinézová 13. srpna sama oslovila s žádostí, aby se na místo neschopného Siery ujal jejího případu, což ovšem renomovaný právník odmítl. Listy jako El Eco Hispanoamericano, El Federalista či La Colonia mezi tím informovali o tom, že Doňa de Becharáno ještě ani nestanula před soudem a již se zkouší divadelní hra o jejich hrůzných činech. Tato hra sice v té době skutečně začala vznikat, k samotné realizaci nakonec ani nedošlo, neboť Sierra podal proti této iniciativě stížnost a požadoval okamžité odstranění plakátů z veřejného prostoru neboť ty zavdávali dle jeho názoru důvod k pomluvám, hanobení a očerňování jeho mandantky. Což byl případ také knihy La Nina Martyr, tedy mučednice, která začala v té době vycházet na pokračování na stránkách denního tisku. Její autor, José Negrete, v ní zcela popustil uzdu své fantazii a její ději by se tak dal bez nadsázky schrnout jako jedny velké orgie. Celá její první část je spíše než na reálných skutečnostech postavená na autorových domněnkách a představách, které ani on sám nikterak nepodkládá zdroji. Proto v tomto případě čerpám jen z její druhé, faktičtější části, která mapuje události po tomto činu a život Guadalupe Martinezové v žaláři. Na každý pád se právě i kvůli tomuto bulvárnímu vyznění knihy hovořilo o tom, že Jose Negrete stane společně s autorem stejnojmené divadelní hry pro tyto své aktivity před soudem. Mezitím se na půdě justičního paláce schylovalo k hlavnímu dějství, jemuž měl předsedat soudce Valentín Canaliso. Nenadarmo se stal tento soudní proces jedním z nejsenzačnějších a nejsledovanějších, jaké kdy Mexiko v 19. století zažilo. A předčil tak dokonce i případ Gererův. Ačkoliv jeho obyvatele zaměstnávali v té době i jiné problémy, jako například záplavy, silně znečištěné ovzduší a šíření nejrůznějších infekčních chorob v důsledku otřesných hygienických podmínek, které v hlavním městě panovaly. Prostředí, v němž byla nalezena Kasimíra Huarézová se tak ve světle všudy přítomné špíny jevilo tehdejším Mexičanům jako zcela vedlejší. To, co hýbalo všeobecnými emocemi, byl rozsah zranění na jejím těle. Nebylo pochyb o tom, že se Sierra bude tváří v tvář již předem prohranému procesu pokoušet odvolávat na nepříčetnost své mandantky, protože ta jediná mohla vysvětlit její hrůzostrašnou krutost. Sama obžalovaná nadále trvala na svém předchozím tvrzení, tedy že Kasimíře nikdy neublížila ve zlém úmyslu a její fyzické tresty se rozhodně nedají kvalifikovat jako týrání. Uvedla také, že do chatrče, kde byla dívka později nalezena, uprchla sama o své vůli a nebohá vdova tudíž nemůže být zodpovědná za to, co se zde s děvčetem po jeho útěku dále dělo. S tím, že dívka uprchla, se měla tehdy svěřit i svému příteli, generálu Mechíjovi, který tato slova před soudem rovněž potvrdil. Guadalupe se na něj prý tehdy celá zoufalá obrátila s prozbou o pomoc při hledání své nezvedené schovanky, která utekla z jejího domu a ukrývá se neznámo kde. Veřejnost však byla přesvědčena, že tvrzení o útěku si Becharáno připravila již předem – v okamžiku, kdy zjistila, že by mohl být její dům podroben prohlídce ze strany úřadů a její srdcerivná scéna před Ignáciem Mechíou, měla být pouze vhodným alibi. To bylo mimochodem také naposledy, kdy se v tomto procesu vlivný generál za svou známou postavil. A zády se k ní otočili i její další přátelé, konkrétně dáma Sánchezová a Benita Gonzálesová, dvě ženy, které o utrpení malé Kasimíry věděli a přesto neudělali vůbec nic pro její záchranu. Doňa Gonzálesová vypověděla, že vdovu často navštěvovala, byla tedy obeznámena s tím, že si pronajala prostory, v nichž hodlala svou malou posluhovačku držet, dokonce nechala pro tyto účely vsadit do veřejí nové bytelnější dveře. Potvrdila také, že byla holčička svazována již dříve, když ji totiž během jedné z návštěv pohladila po rameni, hostitelka ji i hned napomenula, ať se holčičky nedotýká, neboť má na těchto místech čerstvé odřeniny od provazu. Doňa Sančézová zase vypověděla, že Kasimíra strávila několik dní před přemístěním do chatrče v jejím domě, tedy v době, kdy se měla, dle slov Guadalupe Martinézové, dát na útěk. Ve skutečnosti ale ze sláblou dívenku, která se již sotva dokázala udržet na nohou, sama ukryla do domu své přítelkyně, aby ji přivolaní úředníci nenalezli v jejím domě. Dále tvrdila, že Kasimíru rozhodně netrápila hlady, ale každý den ji krmila chlebem a napájela vodou. Jak bylo řečeno již v úvodu, Dva kusy okoralého chleba a prázdná sklenice byly skutečně nalezeny na zemi vedle spoutané dívky. Obžalovaná tedy sice podávala své vězeňkyni potravu, nicméně v minimálním množství a naprosto nevhodnou vzhledem ke stavu, v jakém se nacházela. Jedna skýva chleba a hlt vody, které jí doňa Debecharáno dopřála, mohly zuboženému tělu jen sotva přinést nějaké živiny. Děvče bylo navíc již natolik vyčerpáno, že nedokázalo pozřít ani ten malý kousek chleba z předchozího dne. Soud se táhl několik měsíců. Tak náročné bylo sehnat a předvést všechny svědky a zainteresované osoby ze všech míst, kde se v průběhu let obžalovaná pohybovala. Poté, co byly všechny hrůzné skutečnosti konečně vyřčeny a vyslechnut i ten poslední svědek, se porota odebrala k poradě a na následné otázky soudce Kanalisa odpovídal její předseda takto. Je Guadalupe Martinezová de Becharáno vina tím, že způsobila zranění, která utrpěla dívka Kasimíra Juárezová a která vyústila až v její smrt? Ano, deseti hlasy. Provedla Martinezová všechny tyto činy bezdůvodně a pouze ze sadistické krutosti? Ano, jednomyslně. Provedla je způsobem, který svědčí o její krutosti? Ano jednomyslně. Zkreslovala obžalovaná pravdu a uváděla nepravdivé skutečnosti, aby oklamala spravedlnost a stížila vyšetřování? Ano devíti hlasy. Měla již dříve špatné návyky? Ano deseti hlasy. A způsobilo spáchání tohoto trestného činu velké pohoršení společnosti? Ano jednomyslně. Poté soudce vyzval porodce k vynesení rozsudku. Neboť se obžalobě nepodařilo prokázat, že žena týrala dívenku se zřejmým úmyslem ji zabít, nebyla doňade Becharáno odsouzena k nejvyššímu trestu, ale 13 letům vězení. Tedy alespoň tento údaj uvádí ve své knize Jose Negrete, jiné zdroje zmiňují o mnoho méně. Nabízí se otázka, proč by měl autor, který ve druhé části své knihy bedlivě sleduje krok za krokem celý průběh soudního procesu v této jediné věci fabulovat. Domnívám se tedy, že ovlivnit tento údaj mohlo předčasné Guadalupino propuštění, ale o tom až za chvíli. Žena, které v zemi nikdo neřekl jinak než Katyně, a od níž se očekávala bouřlivá reakce na tento verdikt, nastoupila do věznice s překvapivou pokorou a odevzdaností. Ačkoliv se o ní její přátelé a známí vyjadřovali během soudního procesu jako o osobě prchlivé a prudké, její chování za mřížemi bylo v následujících letech natolik příkladné a vzorné, že u některých lidí dokonce vzbudilo pochybnosti o tom, zda byl rozsudek zasloužený a dívka zmámená léky nemohla ve svém stavu pozbít střízlivého uvažování a mylně ukázat na nesprávného pachatele. Očekávali hněv, zuřivost této líté saně a problémy s ostatními vězeňkyněmi. Její pokora hraničící až s ostýchavostí byla tedy velkým překvapením. Do zvuky Kasimířiny smrti a obecné rozhorčení, které ji provázelo, tak začaly pomalu utichat a veřejné mínění vůči odsouzené vdově se začalo obracet. Když jí po pěti letech udělil Porfírio Díaz milost – a Tyranka byla propuštěna na svobodu. Někteří občané Mexico City dokonce přijali tuto skutečnost s povděkem. Věřili, že byla li žena skutečně neprávem odsouzena, dostalo se jí nyní spravedlivé šance začít znovu. Vrátila se tedy do svého vyrabovaného domu v ulici Corazon de Jesus, stáhla se do anonymity a na nějakou dobu zdádlivě zmizela ze světa. Uplynulo dlouhých devět let a vody kolem Guadalupe Martinezové se znovu rozvířily. 14. dubna roku 1892 se v mexické nemocnici San Andrés objevil mladý muž s dotazem, zda by mohl zdejší personál přijmout k ošetření malé děvčátko, které se dle jeho slov nacházelo ve velmi špatném stavu. Když ji sestry spatřily na vlastní oči, bez dalších průtahů jí poskytli lůžko a lékaři se okamžitě pustili do boje o její život. Tato osyřelá dívka, která ani sama neznala svůj věk, ale dle všeho jí nemohlo být víc než 12 let, se jmenovala Kresencia Pinéda a muž, který ji přivedl, nebyl nikdo jiný než Aurelio Martinez, syn ženy již odsouzené pro násilí spáchané na nezletilém děvčeti. Situace až děsivě připomínala Kasimířin případ. Kresencia byla na kost vyhublá, špinavá a zanedbaná a na jejím těle bylo možno spatřit bezpočet starých i novějších jizev a spálenin. Na rozdíl od své předchůdkyně se ale tato dívka o tom, co předcházelo její hospitalizaci, raději nezmínila. I kdyby chtěla promluvit, její tělo bylo již natolik zesláblé, že se sotva drželo při životě, a každým okamžikem, jako by se drobné tělíčko na bílém nemocničním lůžku ztrácelo víc a víc. Lékaři byli na základě provedených prohlídek a analýzy stop na dívčině těle přesvědčeni, že musela být opakovaně vláčena po podlaze, na různých částech těla pálena zápalkami a na dlouhé hodiny zavírána do vlhkých prostor s nedostatkem vzduchu. Pozornost se tedy okamžitě obrátila k Doně de Becharáno, již se bez ohledu na předchozí kontroverzní proces zjevně podařilo získat do své péče další nezaopatřené dítě. A kdyby jen jedno, v jejím domě se tentokrát nacházela děvčata dvě, a jak se ukázalo záhy, kresenci na sestra Guadalupe na tom byla neméně zle. Lidé zapomínají velmi rychle. Stačilo, aby uplynulo pár let a ti, kteří měli na starost prověřování pěstonských rodin, se zřejmě nechali ukolébat sliby a příkladným chováním vdovy de Becharáno. Ta nyní žila společně se svým 29-letým synem, který se z nepochopitelných důvodů vrátil po letech strávených v armádě k ženě, od níž sám nikdy nezakusil nic lepšího než nadávky a bytí. Snad neměl kam jinam se uchýlit. Snad jej její příkrá a dominantní povaha magicky přitahovala. Na každý pád byl nyní součástí domácnosti a tedy přímým světkem matčina chování ke dvěma adoptovaným děvčatům. Guadalupe Martinezová pochopitelně i tentokrát popírala, že by měla na zraněních, které sestry utrpěly jakýkoliv podíl. Jejich podlomené zdraví přikládala nemoci, která měla děvčata v posledních týdnech sužovat. V té době se shodou okolností zároveň roznemohl také Aurelio a Doňa Becharáno, která se o syna dle svých slov obětavě starala, tak neměla kapacitu pečovat ještě i o nemocné schovanky. Popáleniny a další šrámy na kresencíně těle pak zdůvodňovala tím, že na sebe ta nešťastnice krátce před svým převozem do nemocnice převrhla hrnec s vařícími fazolemi. Nikdo však nebyl na pochybách, že věci se mají zcela jinak, než jak je vdova, která již byla jednou za podobný čin odsouzena líčí. Bylo nad slunce jasnější, že došlo k opakování staré historie s využitím nových krutých prostředků trestání, které uzrály v sadistické mysli do de Becharáno během jejího pobytu ve věznici. Kresenci jen život se lékařům zachránit nepodařilo. Netrvalo dlouho a zemřela na nemocničním lůžku na celkové selhání organismu. Následná pitva pak jen potvrdila to, o čem se dosud spekulovalo. Na hlavě mezi řídnoucími vlasy měla dívka několik jizev po hlubokých ranách. Celá pravá paže byla pokryta modřinami od ramene až po zápěstí. Na levé paži se pro změnu červenala hluboká popálenina o průměru asi 7 cm. Velkou jizvu, která byla zjevně dle stádia hojení staršího data, zanechala děvčeti její trýznitelka mezi žebry. Další drobné oděrky, jizvy a podlitiny se pak jevily oproti těmto zraněním takřka jako zanedbatelné. O její sestře Guadalupe nejsou známy žádné bližší informace. Podařilo se mi najít pouze to, že zemřela nedlouho po Kresencii. Na základě těchto zjištění byly vdova i její syn Aurelio okamžitě zatčeni a podrobeni vyčerpávajícím výslechům. Jakmile vdova ucítila, že je její dosavadní svoboda opět povážlivě ohrožena, uchýlila se k jedinému logickému kroku. Který v tomto případě připadal v úvahu, tedy osočila z veškerého fyzického násilí svého syna. To jemu přidělalo dobře dívky trýznit a jejich bolest si vyloženě vychutnával. Přestože se Aurelio sám odhodlal vyhledat pro zmučenou dívku pomoc, ve svých výpovědích se nejprve pokoušel vyšetřovatele přesvědčit, že byla pouze velmi nešikovná. Nezřídka se tak stávalo, že zakopla a upadla a v manipulaci s kuchyňským náčiním byla tak neobratná a těžkopádná, že nikoho nepřekvapilo, přivodila-li si při vaření nějaké to zranění. Jakmile se však dozvěděl, že její matka ve své výpovědi označila jako jediného pachatele, svou rétoriku okamžitě změnil prohlásil, že původcem tohoto nelidského týrání byla jen a pouze Doňa Guadalupe. On sám se již nemohl na toto brutální zacházení, jehož oběťmi se obě dívky staly nadále dívat a i navzdory obavám z matčiny reakce se rozhodl k resencii, jejíž stav byl objektivně horší, převozem do nemocnice zachránit. Bohužel bylo již pozdě. Zda se Aurelio rovněž podílel na týrání obou děvčat a jeho náhlá starostlivost byla pouhou snahou o vykoupení, není jisté. Matka trvala na tom, že syn sestry rovněž fyzicky trestal. Nebylo by ostatně divu, kdyby na něm dětství strávené se sadistickou ženou zanechalo stopy. Na každý pád se nyní ocitl po jejím boku před soudem. Tehdejší mexický tisk psal, že soudní proces se slavnou vražetkyní Guadalupe Martinezovou de Becharáno a jejím synem Aureliem slibuje, že bude stejně senzační jako ten, jenž rozhodoval o ženině osudu před 14 lety. Ačkoliv občané volali po trestu smrti, trest, který si obžalovaná žena vysloužila tentokrát, byl ještě nižší než prvé. Nyní přibližně 50-letá žena Měla podle něj strávit za mřížemi pouhých deset let a osm měsíců. Jejímu synovi pak byly za spoluúčast v podobě zamlčování skutečností vyměřeny dva roky žaláře. Jediná věta, kterou Katyně po vynesení rozsudku věnovala svému synovi, zněla: Bůh jistě vezme v úvahu oběť, kterou jsem přinesla, abys ty mohl být zachráněn. Se skutečností, že se jí nepodařilo svalit vinu na svého syna, se Guadalupe Martinezová nikdy nesmířila. V ženské části věznice Belén, jejíž brány přivítaly svou dávnou obyvatelku po dlouhých devíti letech, musela být doňade Becharáno umístěna do samovazby, neboť hrozilo, že by se mohla stát obětí násilných útoků ze strany svých spoluvězeňkyň. Její pobyt zde byl však i tentokrát ukončen předčasně. Příčinou tohoto vysvobození však nebyla prezidentská milost, nýbrž smrt. Jež byla i navzdory krušným podmínkám panujícím v kopce daleko vlídnější než ta, kterou trýznitelka připravila svým malým obětem. Stejně jako pojem Katyně se do lidového slovníku Mexičanů vepsalo také jméno Becharáno, tímž byla od tohoto okamžiku titulována jakákoliv žena, která se dopustila násilí na dítěti. Dokonce i dnes se v tisku čas od času objeví výraz Nová Becharáno. Tedy žena, která se svou krutostí navždy zapsala do archivu mexické kriminální historie a bývá považována za první organizovanou sériovou vražetkyni a sexuální predátorku v této zemi. Její jednání je o to ďábelštější, že děvčata, která si vybírala k ukojení svých zvrácených sadistických choutek, patřila k těm nejzranitelnějším. K dětem, k němž se svět již jednou obrátil zády a nyní měli dostat opětovnou šanci na nový, lepší život. Jen díky této osvědčené strategii a děravým kontrolním mechanismům se ostatně dařilo Guadalupe Martinezové tak dlouho unikat spravedlnosti. Děkuji vám moc, že jste mi u tohoto smutného příběhu dělali společnost. Přeju vám krásné slunečné jarní dny a budu se na vás moc těšit příště.